ty jsi šel ke zpovědi? No, Ale nejseš katolik, ne? ne. Tak kým je katolička? Katolička nebo židovka, co já vím. Jak to můžeš nevědět? No, řekla mi to na prvním rande, ale já to zapomněl a teď se bojím zeptat. Bude asi židule. Každý náboženství je k hovnu. Je pro pitomce, co si nechtějí přiznat, že jsme všichni jenom slizký ryby, kterým narostly nohy. A pro debily, co neumějí připustit, že Bůh není. Jenomže Bůh je. Na jaký máš důkaz? Kdo tě asi tak udělal, vole? Jak to kurva myslíš? Odkud jsi přišel? Z matčiny píči. Fajn, a odkud přišla ona? Z píči její matky. A ta zase z píči svý matky. A tak to jde dál. Od píči k píči k píči k píči. Až se nakonec dostaneš k těm svým slizkým beznohým rybám. Fajn, a odkud pochází ta ryba? Z beznohý píči svý matky. Vidíš? Všecko a všichni pocházejí z matčiny píči. No jo, dobře, ale všechny ty pičky, ty musí od někať bejt. No tak kde se vzali? Řekl bych, že všechny pocházejí z jedné obří píči. Jo, a to je Bůh. Může být. Může být.